Ahoj děti, podíváme se na stranu 54. Logické úkoly, cvičení 1, přečteme si zadání. Který z nabízených tvarů doplníme k základu, aby vznikl kvádr? Základ vidím zde, tady jsou nabízené tvary. Kvádr. Kvádr to je vlastně taková cihla. Aby mi z tohohle vznikla cihla, tak bych měl doplnit sem Nějakou řadu kostek. Když se dívám na ty nabízené tvary, tak mi to už je jasné a vám už také, a víc už vám napovídat nebudu.